Hned v prvním kole přeboru měli Hradečtí v bílých dresech velmi těžkého soupeře, loňského přeborníka republiky Slovan Bratislava. Na Tylově nábřeží v Hradci Králové byl slavnostně odhalen poeziomat. Jehož autorem je Ondřej Kobza. My chceme vytvářet takový záminky k tomu, aby se lidi tady do řeči. Že si myslím, že třeba, když tady někdo si bude poslouchat, někdo půjde kolem, řekne, a paní, co to je, k čemu to je, jo, jako, že my mimo jiné chceme, aby se hlavně lidi dávali jako do řeči a zároveň, aby jim to vytvářelo jiný pojetí toho veřejného prostoru. Jedná se o zařízení, které po zatočení klikou nabídne zájemcům výklad o významných městských stavbách a událostech. Poslechnout si mohou také básně či úryvky divadelních her, vztahujících se k Hradci Králové. Jsou to vlastně všechno Hradečáci. Jo, to jsou i Zuzana Navarová se narodila v Hradci. Jo, kromě Davida Mávry, která tady projektoval tu knihovnu. Je to opravdu věc, která navodí atmosféru. Když se člověk odsud podívá, uvidí ČBP arénu, kde naši hokejisté získali prezidentský pohár a pustíte si tento záznam, tak je to opravdu téměř autentický a silný zážitek. Takže vlastně když jsme to otrubali tu hlavu a já to můžu vyměnit. Některé z textů namluvil herec Ondřej Malý, který se ujal slavnostního odhalení. Dramaturgie poeziomatu vznikla ve spolupráci s místními institucemi. Já si myslím, že to bude zajímavá atrakce v Hradci Králové a doufám, že se to lidem bude líbit. Básně, literární útržky a další díla spojená s místem poslouchají lidé v Praze, Brně, Ostravě, ale i v Paříži, Dublinu nebo New Yorku.